V dnešním videu se budeme zabývat tématem měsíc. Co je to vůbec měsíc? Je to jediná přirozená družice, oběžnice či také satelit planety Země. Od pradávna měsíc poutal lidskou pozornost. Díky jemu pravidelnému střídání fází, couváním a dorůstáním, byl schopen už prehistorický člověk vytvořit první takzvaně měsíční kalendář. Měsíc byl inspirací básníků a doteď je a také se považuje za patrona milenců. Jeho stříbrné světlo bylo jedinou pochodní předtím, než člověk ovládl oheň. Ale je nutno podotknout, že měsíc nemá vlastní záři, ale měsíc je osvětlován sluncem. Také další věc, která se docela často plete, je, že měsíc obíhá okolo Země. Nikoliv Země okolo měsíce. A to ve střední vzdálenosti 384 400 kilometrů. Jeho dráha kolem Země je téměř kruhová, což znamená, že vlastně ty odchylky toho průměru nejsou vůbec velké. Měsíční fáze se rozlišují podle toho, jak velká část měsíce ozářená sluncem je pozorována ze Země. To se mění vlivem oběhu měsíce kolem Země, který trvá přibližně 29,5 dní. S touto periodou se opakují jednotlivé fáze od novu přes úplněk po další nov. Označujeme tyto čtyři fáze. Nov, měsíc se nachází mezi sluncem a Zemí a je k ní přivrácen neosvětlenou stranu. První čtvrť, měsíc připomíná tvar písmene D, takže dorůstá. Úplněk, měsíc se nachází na opačné straně než slunce a je přivrácen k Zemi osvětlenou stranou. A poslední čtvrť, kdy po úplňku před novem připomíná měsíc tvar písmene C a říká se o něm, že dorůstá. Za dobu jednoho oběhu kolem Země se měsíc jednou otočí kolem své osy a proto se natáčí k Zemi stále stejnou přivrácenou stranou. Měsíc je 4x menší než Země. Nemá atmosféru ani magnetické pole. Patří mezi největší planetární měsíce v celé sluneční soustavě. Povrch byl dříve polotekutý. Dnes je jeho plášť považován za vychladlý a stuhlý. V každé mytologii měl měsíc svoje jméno. Řekové jej nazývali Sel nebo Artemis, Římané Luna. Ve staré češtině můžeme slyšet jméno Luna. V roku 1969 přistáli Neil Armstrong a Edwin Aldrin v rámci programu Apollo jako první lidé na měsíci. A teď vám Kukunka ukáže, jaké jsou extrémní případy přílivu a odlivu. Je to například St. Michael's Cornwall a vlevo na obrázku můžete vidět, když je tam příliv a na pravé straně odliv, jaký je extrém, kde tam je voda a kde není. A máme tady ještě další příklady, kde můžete vidět, jak moc se zvedla hladina u přílivu a odlivu. Podíváme se spolu na další jev a ten se nazývá zatmění měsíce. Tento astronomický jev nastává, když je měsíc ve fázi úplňku a pouze pod podmínkou, že slunce, Země a měsíc se ocitnou v jedné přímce. Měsíc se ve stínu Země pohybuje rychlostí přibližně 1 km za sekundu. Celkové zatmění může trvat až například 107 minut. Ročně se dějou tak 2 až 3 zatmění měsíce. A následující datum nejbližšího zatmění bude v neděli 5. července roku 2020. To by bylo o měsíci vše a my děkujeme a loučíme se s vámi.